Dobrý den, vítám vás ve Sport hotelu Dolní Morava. Náš hotel se nachází v malebné horské oblasti Králického Sněžníku na pomezí Orlických hor a Jeseníků. U nás najdete to nejlepší místo pro vaši relaxaci a odpočinek s možností různých sportovních aktivit během celého roku. Nabízíme nejen vyžití pro rodiny s dětmi, sportovní nadšence a milovníky výletů a přírody, ale pořádáme také firemní setkání. V příjemném prostředí našeho hotelu vám nabízíme útulné a ničím nerušené ubytování v pokojích standard a v komfortních apartmánech. V hotelové restauraci pro vás s domácí péčí připravíme nejrůznější regionální pokrmy. V letním období můžete využít terasu s dětským hřištěm, můžete si chutnout na čerstvých salátech, sezónních specialitách, domácích limonádách nebo výborných pokrmech na grilu. Ze sportovních aktivit je v nabídce cykloturistika, horská turistika, beach volejbal v blízkosti hotelu a řada dalších sportů. Otevřeli jsme pro vás také zcela novou hotelovou část, kde naleznete bazén, vířivku, finskou saunu, relaxační zónu. Unikátní cvičební sál, fitness zóna a speciální cvičební programy budou tvořit aktivní část vaší dovolené na Sport hotelu Dolní Morava. Těšíme se na vaši návštěvu.